Prosíme, povstaňte, vyslechneme si státní hymnu České republiky. Máme za sebou první v nářadí, takže poprosím ještě jednou všichni závodníci kategorie mladší žáci, kteří jsou na závodništi, se postaví, seřadí se do družstva, stejně takové jako vaši mladší kolegové, nejmladší žáci. Myslím si, že to kluci zvládnete určitě taky. Thank you.
titul přeborovice mistryně České republiky se stává Agáta Stříhalová. Agáta získala 69 bodů, 85. Na druhém místě se umístila její oddílová kolegyně Patricie Matovičková, která získala 69 bodů, 85. Pro druhou příčku vybojovala Lucie Maříková, získala 67 bodů, 73 tisíce komisi sportovních jazyky žen Miloš Duškovic a olympijská medailistka přijímá stoky na paní Natačová. Zároveň ceny pro tři nejlepší věnovala firma Gymshop, závodnice vyhrály dresy. Na čtvrtém místě se umístila Markéta Hofmanová z Mostu. Markéta získala 66 bodů, 67. Pátá příčka patří Nikolu Přenosilové z Tejevo-Hrianská. Nikol získal 65 bodů, 85 setin. A šestá příčka patří Vivien Doležalové, Tejevo-Sokol-Kampa, která získala 65 bodů, 65 setin. Poděkování a ceny předávání dál. Hlavní rozhodčí závodu paní Petra Kajová, dlouholetý trenér sportovní gymnastiky a zakladatel Zlatého štítu pan Staněk a zástupce České gymnastické federace pan Bučko. A potles pro šest nejúspěšnějších závodů České republiky kategorie žáky a prostor pro fotografy, velké poděkování trenérům, rodičům a hlavně samotným závodnicím.